Grily byly po dobu rekonstrukce Šimkových sadů uchovány v technických službách, které je pak vrátily do nové podoby sadů. Tak vrátili jsme tam, myslím, že to je tak cirka 14 dní, jsou tam ve stejném počtu, jako byly, jsou teda umístěny na jiných místech, jsou tam celkem 3 grily. A teď chystáme teda k těm grilům doplnit nějaké lavice. Jedno ze 3 grilovacích míst je na poloostrově u Rybníčku a další 2 stojí v části sadů sousedící s katastrálním úřadem. Místa pro grily vytipoval a posvětil architekt. Samozřejmě by tam měli udržovat pořádek a čistotu, což teda teďka se trošku horší, protože u těch grilů zatím nejsou nainstalovány ani odpadkové koše, které teda samozřejmě s těma lavicema pak doplníme. Všichni, kteří chtějí grily použít, si musí obstarat dříví a po odchodu uklidit. To ohlídají strážníci městské policie, kteří se preventivním kontrolám Šimkových sadů hodlají věnovat intenzivněji. Zároveň varují před přílišným popíjením alkoholu v těchto místech.